Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je bezpečnostní expert pan Jan Skalický a já volám pana Skalického. Slyšíme se? Slyšíme se, přeji dobrý večer vám i posluchačům. Já vám taky přeji dobrý večer a jsem rád, že jsme se spojili takhle dobře. Pane Skalický, začneme asi tím, co jsme hovořili včera v pořadu. U nás v médiích se to vůbec nepsalo o tom příliš, nenatáčeli, sice to natáčeli televize, ale neukázali. Kolem 1 hodiny v noci na Nový rok, tedy po Silvestru, se na Václavském náměstí objevily, nebo byly tam skupinky arabských a černošských lidí, kteří jsou to migranti, kteří evidentně, a to se zjištěno, přijeli dělat brajgl na Václavák, napadali lidi a všechno to vyústilo, fyzicky napadali lidi, a všechno to vyústilo tím, že jeden ten migrant arabského původu napadl záchranářku, že musel být spacifikován policií. A já se ptám vás jako bezpečnostního experta, to, co se mě ptali posluchači lidí, kteří tam byli přítomní, co dělat, když na takové akci veřejné, akci, ty migranti začnou ty naše občany fyzicky napadat. Jak proti tomu bojovat? Co dělat? Jak se bránit? Mohl byste poradit? No, především nešlo o veřejnou akci. Veřejná akce je akce organizovaná, která má nějakou svou pořadatelskou službu, vybírá se tam vstupné, nebo je to nějaké politické shromáždění, takže vstupné se nevybírá, ale zase je to nějaká akce ohlášená a má to nějaká svoje pravidla, má svůj začátek, svůj konec. Tohle to bylo prostě srocení lidí, kteří se sešli k tomu, aby oslavili začátek nebo konec starého, začátek nového roku. Takže víceméně bylo to veřejné místo jaksi s vysokým výskytem lidí. Ano. Samozřejmě tohle je vždycky takzvaný měkký cíl, to znamená, je to místo, kde samozřejmě to nebezpečí je zvýšené, kde mohou ty lidé být terčem nějakého útoku, dokonce i teroristického. A víceméně měl by každý zvážit, jestli na tato místa chodit. To jako možná to bude znít ode mě hloupě, že jako občan České republiky říkám, že by občan České republiky neměl využívat plně svých práv být kdekoliv na jakémkoliv veřejném místě v jakoukoliv dobu, ale prostě ta doba se změnila, musíme to vzít tak, jak to je. A bohužel Česká republika je dosud součástí schengenského prostoru. V schengenském prostoru, zejména v Německu, ve Francii, je spousta vetřelců, nelegálních imigrantů. Tito nelegální imigranti byli doprovázeni do těch míst určení samozřejmě islamistickými bojůvkami, to znamená, můžeme hovořit o štěstí, že to skončilo napadáním lidí a nějakým zraněním nebo napadením záchranářky, že tam nedošlo k něčemu daleko horšímu. No ano. Prostě bereme situaci, jaká je, a zvažme, když ta akce skutečně není organizovaná, kde není odpovědná osoba za to, aby kontrolovala ten vstup, není tam pořadatelská služba, je tam skutečně normální, asi sice posílená, nicméně hlídka policie České republiky, po případě městské policie hlavního města Prahy, tak vždycky v této situaci člověk musí počítat s tím, že tam k něčemu může dojít. Samozřejmě ve chvíli, kdy jaksi člověk má potřebu na tuto akci jít, tak vzhledem k tomu, že to není jaksi veřejné shromáždění podle ve smyslu zákona, tak není zapovězeno mít sebou osobní zbraň, ale pochopitelně to samozřejmě váže další souvislosti, že mám-li u sebe zbraň, nemohu být pod vlivem alkoholu a nemohu ten alkohol požívat, což samozřejmě zase k silvestrovským oslavám nějakým způsobem patří. Takže jedno vylučuje druhé. Říkám, je to ta dobrá rada je velmi obtížná a každopádně doporučuji těm, kteří nemusí na to místo jít a nemají tu potřebu prostě se družit na tom Václavském náměstí
a stačilo by jim třeba pohovořit se sousedy na nějakém místním náměstíčku v nějaké městské čtvrti nebo v obci, kde bydlí, tak asi zvolit tuto cestu, to znamená ne pohybovat se v místech s tou vysokou koncentrací osob, kde není žádná zajištěná posadatelská služba a nic podobného, protože to je právě ten takový ten nejměkčí cíl, kde prostě ti lidé nejsou ničím chráněni, kromě těch běžných, byť posílených hlídek policie České republiky. Víte, máte pravdu, samozřejmě, logicky je, když chci být chráněn, tak tam nemá mít, ale pane Skalický, to je v podstatě dílčí vítězství islámu. To je dílčí vítězství těch vetřelců, protože aby lidé ve své domovině nemohli chodit na náměstí, na hlavní náměstí svého hlavního města oslavit Silvestra z obavy před těmito lidmi, tak to je přece to, co oni chtějí dosáhnout, zanést strach. Přesně tak, ale není to poprvé a není to pouze ve vztahu k vetřelcům. Určitě všichni starší pamatujeme začátek 90. let a tu nešťastnou Havlovou amnestii, kdy park před Hladním nádražím získal svůj název Šerhůdský les a posetmění projít toto místo bylo skutečně zkouškou odvahy a mnoho lidí samozřejmě na tu procházku na tom místě doplatilo, dokonce pokud vím, tam byli nějaký mrtví. Takže není to pouze o vítězství islámu ve střelcích, je to skutečně o té bezpečnostní situaci. Ta bezpečnostní situace ve vztahu třeba k tomu místu zvanému Šerhůdský les se dramaticky zlepšila díky práci policie a díky tomu samozřejmě, že část těch, nebo velká většina těch jaksi špatně propuštěných se vrátila tam, kam patří, to je do vězení. Ale pochopitelně říkám, tady budeme platit za členství České republiky v Evropské unii a v schengenském prostoru. Nemáme hlídané hranice a vžijeme se do situace té policie České republiky, prostě vidí-li cizince na náměstí, tak dokud skutečně nic neprovedou, tak má problém je i legitimovat. Samozřejmě musí zdůvodňovat, proč zrovna po nich chce ten doklad, že jo, že musí se nějakým způsobem podobat někomu, kdo je hledaný nebo něco podobného a samozřejmě ten dotyčný by si mohl ještě drze stěžovat, že policista ho obtěžoval, že zneužíval svoji pravomoc, že po něm něco chtěl. To znamená, ta policie nemůže působit preventivně jinak než svojí přítomností, to znamená, ta může odrazovat ty pachatele od případné trestné činnosti pouze tím, že tam stojí, žádnou jinou aktivitu nemůže vyvíjet dopředu. A to preventivní působení je teda velice omezené, zejména ve vztahu víceméně k těm vetřeleckým tlupám, které mají za cíl narušovat ten náš život, no. Které sem přijíždí s tím, že ten život náš budou narušovat a budou nás nějakým způsobem připravovat na ty hrůzy, které se dějí ve Francii, po případě v těch tureckých a islámských čtvrtích v Německu, v Beneluxu a tak dále. Takže říkám, je to samozřejmě, souhlasím s vámi, že to je špatná rada ode mě, ale tady jsou všechny rady špatné. Já neříkám, že je špatná rada, je to logická rada. Mě jenom mrzí a vadí, že se ustupuje právě těmhle vetřelcům. A teď jsme se dostali do paradoxu. Zatímco mě občana řádného, platícího daně, chovajícího se podle zákona, tak když jsem jel večer přes Prahu z nějaké schůze, tak mě, aniž bych cokoliv spáchal, jakýkoliv dopravní přestupek, tak mě zastavila policie a perlustrovala mě. Když jsem se jich zeptal, nebyli špatní ty kluci, oni se nudili, a protože tam mě jezdilo už moc aut. A když jsem se jich zeptal, proč mě zastavili, když jsem nic neudělal, tak oni řekli, protože máme právo perlustrovat každého. Zdali náhodou nejedete pod vlivem alkoholu, protože mi ani nedali dojíchnout, že jo? Ale tak oni mají právo zastavit, pane Skalický, kteréhokoliv občana České republiky a vyžádat si na něm občanský průkaz
Ale nemají právo. Opravím vás, není to o tom, jestli jste občan České republiky nebo cizinec, je to o tom, že jste řídil motorové vozidlo a policie České republiky má právo zastavovat motorová vozidla a ověřovat doklady, potažmo dělat kontroly na to, zda řidič není pod vlivem alkoholu nebo omamných látek. Zatímco když jste chodec, tak samozřejmě k chůzi žádný zvláštní doklad, nějakou zkoušku způsobilosti chodce nepotřebujete, tím pádem tam ta kontrola je samozřejmě trošičku obtížnější ze strany té policie, ale říkám, ve chvíli, kdy pojede kdokoliv jiný, bude to cizinec, bude mít jinou barvu pleti, než máme my, tak je to úplně jedno, podléhá stejnému režimu, to znamená, bude zastaven, bude požádán o doklady, bude mu dáno dýchnout, po případě bude kontrolovat na to, zda není pod vlivem drog. A oni, popravdě řečeno, ty kluci byli příjemní a já jsem jim říkal, jste mě zastavili, protože tady dlouho nikdo nejel a vy nemáte co dělat. Oni se smáli, říkali, jo, je to tak, takže bylo to všechno v pořádku. Jo, ale mají na to právo, zatímco zastavit jaksi chodce, který nepotřebuje na tu chůzi doklad, který by bylo možno zkontrolovat, tak to si musí nějakým způsobem odůvodnit, musí vyplnit lístek kontroly osoby a není to prostě tak úplně jednoduché, jako u toho řidiče, kde samozřejmě lze kontrolovat to, jestli má řidičský průkaz, jestli nemá zákaz činnosti, zda vozidlo má technické osvědčení, zda nemá propadlou technickou prohlídku a podobné věci. Mm-hmm. Teď jste mě dovedl k otázce, přímo šitou na vás. Musí mít člověk, chodec, u sebe neustále průkaz totožnosti, uvedu příklad. Nemusí, ale je to jednodušší. Stačí, když policii poskytne součinnost při kontrole té osoby, to znamená, oznámí svoje jméno, bydliště, datum narození a policista si to na dálku ověří a samozřejmě zjistí, že to je pravda, nebo zjistí případně, že to je lež, protože ten centrální registr funguje samozřejmě i s podobou, takže není to pro policistu žádný problém, ale samozřejmě ve chvíli mu tu občanku ukážete a ta občanka nejeví známky toho, že je padělaná, tak je to samozřejmě jednodušší, že tu kontrolu přes ty svoje elektronické prostředky komunikace nemusí provádět a propustí vás samozřejmě rychleji. Ale říkám, k tomu, aby vás policista zastavil na ulici a chtěl po vás doklady, mně osobně se to nestalo asi 30 let. Mně se to taky nestalo, mně se stala jiná věc. Jel jsem nakoupit jako spolujezdec a zastavila nás dopravní policie a chtěli občanku i na mě jako spolujezdce. Proč? Asi upřímně řečeno nevím, to jste se měl zeptat jich. Samozřejmě kontroly, doklady se kontrolují u řidiče. V případě, že chtěli po vás občanku jako uspoluje se, mohl jste se podobat pod osobě pohřešované, hledané. Nevím, ale to bylo potřeba se jich zeptat na místě, proč to udělali. Samozřejmě ve chvíli, kdy prostě ve vás vidí podobnost s nějakou pohřešovanou osobou, která je v pátrání, tak pochopitelně ty doklady chtějí, aby si vás totožnili. Ale já říkám, já se zase neslyšel jsem, že by byl problém, že někdo neměl s sebou občanský průkaz a chtěl spolupracovat s tou policií na ustanovení té své totožnosti a měl z toho problém. Problém nastává ve chvíli, kdy ten jedinec řekne, že nemá žádné doklady a odmítne se s tou policií jakkoliv bavit, prostě neřeknu vám, jak se jmenuju, neřeknu vám, kde bydlím, tak pochopitelně bývá předveden právě ke zjištění té totožnosti na služebnu. Teď nedávno kolem toho byl nějaký skandál v Praze na Florenci, že právě takovýhle jedinec, který se rozhodl, že bude policii komplikovat život, tak odmítl jakkoliv spolupracovat a mělo to nějaké nepříjemné další dohry. On si stěžoval na policisty, policisty samozřejmě si stěžovali na jeho chování. A upřímně řečeno, berme to tak, že ta policie je od toho, aby ten pořádek hlídala, samozřejmě nemá cenu se nechat jakkoliv zbytečně buzerovat a ponižovat nebo něco podobného. A upřímně řečeno, ty policajti asi nemají ani důvod a často moc dělat. A není důvod jim tu práci komplikovat tím, že prostě bych se zapšknul a tajil svoje jméno. Když jim řeknu to jméno a řeknu jim, kdy jsem se narodil, tak oni si mě ověřejí, zjistějí, že ten můj obličej je podobný tomu křichtu, co je v jejich systému a půjdu dál a nic se neděje. Takže když půjdu nakoupit někde, kde do nějakého supermarketu, do nějakého velkého obchodu, kde je hodně kapsářů a bojím se, že mě ukradnou občanku, protože to je veliký problém,
aby si na tu občanku oni potom něco nenakradli, tak sebou občanku teda v podstatě mít nemusím. Je to tak? Není důvod, říkám, stačí, když s tou policií budete spolupracovat, ale mně se za 30 let nestalo, že by mě chtěl někdo občanku z policistů, aniž bych teda řídil auto. Samozřejmě, když řídím auto, tak mě zastavuje jednou za dva, za tři měsíce. Běžná silniční kontrola, není to tak úplně dlouho, co jsem zažil, že prostě policisté zavřeli výjezd dálnice a každý, kdo jel kolem v nočních hodinách, tak si musel dejchnout, jestli není problém alkoholu. A upřímně řečeno, zase proti tomu nic nemám, protože jestliže odchytají ty, kteří jedou pod vlivem alkoholu, tak o to je větší pravděpodobnost, že já dojedu ve zdraví domů. Ano, to je, co se týče toho řízení motoru vozidla, tak je to celkem jasný. Mně se jednalo o to, jestli si to člověk musí brát sebou, protože se tady vyskytl případ, bylo to publikováno, že byl jedné osobně, byla to paní ukradená občanka a oni jí v podstatě ty zloději na tu občanku udělali strašné dluhy a měla s tím veliké problémy, tak proto se ptám, protože oni se na to ty zloději hodně soustředují na ty doklady, ono ty doklady dneska vedou k velkým penězům, v případě, když je nějaký úředník v nějaké té bance nedůsledný. To jsou rychlé půjčky od jak od bank, tak od nebankovních subjektů. Tady je potřeba skutečně o těch svých dokladech vědět, kde je mám. Ve chvíli, kdy se mi ten doklad ztratí, tak okamžitě, bez jakýchkoliv jaksi prodlev, nahlásit ztrátu, ten občanský průkaz se ocitne v databázi ztracených dokladů a od té chvíle, když je v databázi ztracených dokladů, tak se s tím dá něco dělat. Ve chvíli, kdy víceméně vy nevíte, že vám ten občanský průkaz chybí, tak samozřejmě z toho potom bývají mrzotosti a vysvětluje se. Já jsem třeba byl seznámen s případem, že byl občan odsouzen k peněžitému plnění vůči dopravnímu podniku a byla na něm prováděna exekuce za černé jízdy někoho, kdo mu odcizil doklady, ale protože ten člověk se nezdržoval na místě svého bydliště, byl někde hlášen a někde jinde bydlel, tak samozřejmě ty obskylky k soudu byly doručovány tou fikcí, to znamená, on ty de facto ty soudní spory o to peněžité plnění prohrával, až se právě stal vykonatelný ten dluh, který ve skutečnosti neexistoval, který nezpůsobil a zase velká nepříjemnost. Takže to je to o tom prostě, tak jako se chovám odpovědně k penězům, který nenechávám nikde válet a vím o nich, kde mám a ukládám je tam, kam patří, tak samozřejmě se chovat odpovědně k dokladům. A zase, když prostě jdu nakupovat, tak tu občanku asi si sebou hrát nemusím. Problém je samozřejmě ve chvíli, kdy jedu autem, no tak musím mít sebou doklady do vozidla, řidičský průkaz, občanský průkaz, abych je případně při kontrole předložil a tam samozřejmě to riziko ztráty ve chvíli, kdy prostě mi to zmizí, tak na nejbližší oddělení policie nahlásit, že se mi to stalo a oni to zanesou právě do té databáze odcizených dokladů, to je tuším i veřejná, tam se může každý podívat a ve chvíli, když se někdo žádá o úvěr, tak by si to měl zkontrolovat, jestli právě tento doklad, který je předkládán tím žadatelem o úvěr, není v databázi těch odcizených dokladů. Využiju vaší přítomnosti u nás v rádiu a zeptám se na problém, který jsme si nedomlouvali dopředu, jako v tematické, ale teď jste mě na něj přivedl. A to je, naši páni zákonodárci dělají tak skvělou práci, že de facto velmi stížili prodej osobních vozů jednoho majitele tomu zájemci druhému. A v podstatě dřív to bylo tak, že ten člověk auto prodal, přišel na ty policajty, tam ukázal jim tam tu smlouvu podepsanou, odhlásil to auto a všechno ostatní právní úkony byly na tom nabyvateli. Dnes to tak není. Stal se případ, že člověk prodal auto, měl na to smlouvu, měl na to všechno, všechny náležitosti, šel to odhlásit a policie mu tam, ta dopravní, řekla, že tam musí přijít rovnou s tím druhým člověkem, s tím nabyvatelem toho auta. A ten se tam nedostavil. A následujícího půl roku, pane Skalický, tomu majiteli, který to auto ani neměl, tak mu chodili pokuty, které nadělal a neplatil ten
člověk, který si to auto koupil, ale nepřihlásil si ho. Tak co mají ty lidé dělat? Jak to mají dělat? To tam musí opravdu přijít oba dva a udělat to u toho policie najednou? No, nedělá to policie, dělá to obecní úřad s rozšířenou působností. Jo, policie takhle, se ano, toho zbavila asi před 20 lety nebo 25. Ano, ano, je to ten podvědět. Ale ministerstvo dopravy, to je kapitola sama o sobě. Je to úřad, který je velmi nešťastný už asi 25 let, co se týče jaksi výběru, personálního výběru těch vedoucích pracovníků. Je to prostě česky řečeno průšvih jako kráva. Ano, je. A tohleto, tahle novinka, která na lidi dopadla, tak se ministerstvo dopravy snažilo řešit problém takzvaných polopřevodů. To znamená, že někdo prodal auto, odhlásil ho na toho nového nabyvatele a ten nový nabyvatel se na to prostě vykašlal a nepřihlásil si to. Takže to auto bylo z jednoho člověka odhlášeno, bylo tam uvedené nějaké jméno, František Novák, Horní Dolní 452, doufám, že nějaký pan Novák se neozve, dal jsem to jenom jako příklad. A samozřejmě ten člověk buď existoval, nebo neexistoval, nebo se na to vykašlal, prostě nic. A upřímně řečeno, ty pokuty nebylo komu posílat, protože ten původní majitel byl odhlášen, ten nový ještě nebyl ani přihlášen, ani to vozidlo nemusel mít, mohl třeba prodat dál, jo, nebo ho mohl půjčovat celé vesnici a nebylo koho honit, tak oni ve snaze, aby prostě bylo vždycky koho honit, tak zavedli to, že de facto ta lhůta 5 dnů, která tam byla v tom, na ten převod, tak ta zmizela a teď se to převádí z jedné osoby na druhou, takže tam nemůže být jakoby fantomas, nikdo. Je to pochopitelně velmi, velmi nepříjemné. Nicméně, tohle je jedna z mála věcí, který sice, jako, za kterých nejsem nadšen, ale pro který ministerstvo dopravy má aspoň nějaké zdůvodnění, a to je právě odstránění těch polopřevodů. Dokonce to došlo tak daleko, že těch polopřevodů bylo tolik, že se rozhodli, že kdo si to nepřihlásí do nějaké lhůty, tak vozidlo v polopřevodu zaniklo a zaniklo těch vozidel mnoho tisíc. To znamená, jako jim dále nemůže být vystavovány doklady a ty vozidla můžou mít lidi akorát tak na zahrádkách. Takže jinak samozřejmě poslední hrůznost z dílny ministerstva dopravy, tuším, že to bylo uveřejněno včera nebo převčírem, je o tom, že opět chtějí posílit, utáhnout šrouby silničního fašismu a silniční buzerace v podobě další modifikace bodového systému a že budou pouze přestupky za 4 až 6 bodů, to znamená víceméně sebrání řidičáku prakticky za všechno. Já se domnívám, že pan ministr Ťok pravděpodobně se rozhodl, že zničí předsedu hnutí ANO, pana Babiše, tím, že před eurovolbami tohle to bude prezentovat a víceméně postará se mu, aby ty volby pokud možno nevyhrál. Jinak si to nedokážu přímě řečeno vysvětlit, kromě teda duševního onemocnění. Přesně tohle to pan ministr dopravy už udělal jednou, kdy zase v nějakém takovém trošku vzdálenějším předvolebním období vyprezentoval, že bude vybírat výpalné ze starších vozidel. To znamená, kdo bude mít vozidlo starší než, takže bude pravidelně ročně platit nějaké výpalné. Takže to vím, že to pan Babiš tenkrát zachraňoval nějakým mediálním prohlášením, že už je to vyřešeno a vyřešeno to skutečně bylo. Tak já doufám, že pan Babiš jako premiér a nadřízený si to se svým podřízeným nějakým způsobem vyřeší, protože tam nedokážu si představit, že by ta silnější buzerace a ten silnější fašismus, který tady je, byl dále posilován a dále by byli ty lidi ničeni sbíráním řidičáků existenčně. Konec konců stačí se podívat do Francie, kde jedním ze spouštěčů těch hnutí žlutých vest samozřejmě byla silnější buzerace a to skryté zdanění občanů v podobě buzerace za nesmyslně sníženou rychlost na 80 km za hodinu a následné vybírání výpalného. Takže je to věc rozumu a kam já doufám, že v hnutí ANO a v tom segmentu se najde dost rozumných lidí, kteří buď rozhodnou, že teda pan ministr bude vyměněn a nebo bude napraveno uvažování. Tak pokud vím, tak pan premiér Babiš prohlásil, že za panem ministrem Ťokem stojí
a to i přesto, co se stalo za horor na té dálnici, ale popravdě řečeno, ono se to děje něco podobného i jinde ve světě, jenom s tím rozdílem, že na naší české dálnici napadlo asi 3 cm sněhu, když to tady v tom Německu, kde tam stály ty auta na dálnici celou noc, až tam jedna žena zemřela dokonce, tak tam toho sněhu bylo ani půl metru, to je rozdíl. Ale tady u nás to bylo ještě způsobeno navíc tím, že tam zůstali na té dálnici přes zimu, když se nedělá naprosto zbytečně zúžené ty pruhy. Takže pan ministr Ťok u mě aspoň osobně moc důvěry nemá a to, co jste o tom hovořil, to jsem taky četl a je v podstatě ono to nic neřeší, jenom to řeší to, že chtějí lidi připravit o řidičáky. Ale zeptám se vás, pane Skalický, kdysi se dělo poměrně dost často, že tehdy ještě SNB, poměrně často na úsecích, o kterých věděli, že se překračuje rychlost, dávali radary. Teď se to mění na to, že si obce dávají radary a vybírají peníze mnohdy na nesmyslných úsecích. Ale tam, kde by měla ta dopravní policie ty úseky měřit, kde se to vůbec nedotržuje, tak tam radar nevidět. No, jako ono to je zdání. Oni tam ty radary jsou. Ty radary jsou samozřejmě dvojího druhu, většinou v současné době už jsou instalovány v těch vozidlech policie, to znamená, oni měřejí za jízdy, de facto v onlineu, a ty provinilce zastavují a pokutují a trestají. Ale samozřejmě vzhledem k tomu, že té silniční buzerace v podobě výpalného do obecních rozpočtů je tolik, tak tato aktivita policie v rámci té hrůzy, kterou páchají teda ty obce, úplně bledne a zaniká. Ale já samozřejmě třeba na pražské magistrále nebo na jižní spojce ty policisty potkávám prakticky denně. A zastavují, fungují, vidím je i před školou, vidím je leckde, ale skutečně tam je problém v tom, že na 100 buzeračních míst, které samozřejmě jsou naprosto nesmyslné a slouží pouze pro odrbání občana, najdeme jednoho policajta, který skutečně měří tam, kde je potřeba, a to samozřejmě většinou měří policie České republiky. No. Takže je to o tom, že ta policie funguje, dělá to, co má, ale samozřejmě to nabubřelí nad tím je toho tolik, že my to ani už ani nevidíme pomalu. Teď bych se zeptal ještě rád na váš názor. Dneska jsem se dočetl, že ten policista Vajc, který zastavil v tom tunelu, v té Blance, myslím, že to bylo tím, že postavil auto před motocyklistu, který zdrogovaný a bez řidičáků ujížděl přes 160 km rychlosti po Praze před policií, tak nesmyslně ho GBIS v podstatě hodilo do pospas soudu. A on velmi dlouho se soudil, až dneska konečný verdikt soudu rozumně, zaplať pánbu, vyšel, že ten policista konal podle služebních předpisů, tím, že tam postavil to auto a zastavil toho šíleného motocikáře. A proč, prosím vás, ten GBIS místo toho, aby tomu řidiči, teda tomu policistovi poděkoval, že pracoval tak, jak mu ukládá zákon, protože ten člověk, když ujíždí policií, nedodržuje rychlosti, nemá řidičský průkaz, navíc je pod vlivem alkoholu a ještě k tomu drog, tak je potenciálně i velké nebezpečí, tak ho nechali tahat, já nevím, snad rok po soudech. Co byste na tohle ten řekl? A ještě víte, co je ještě nejhorší, pane Skalický. Když jsem čet pod tím článkem ty diskuze, tak velké množství lidí nadávalo tomu policistovi, že tam to auto dalo, že se mohl ten přestupce zákona, ten člověk, který přestoupil zákon, takže se mohl, nedej bože, zabít, že ho měli nechat, že si pro něj měli dojít potom. Jak se na tohle díváte vy jako bývalý policista?
No, ten policista byl víceméně ve dvojím ohni. Buď to auto tam mohl postavit a byl popotahován a obtěžován, nebo by tam to auto nepostavil, ten motocyklista by najel třeba do skupiny chodců nebo dětí, které by zabil, zranil. A ten policista by byl popotahován znovu, že to neudělal. Takže mohl jste zastavit a nezastavil jste a podívejte se, co se stalo. To znamená, víceméně tam ten policista si mohl akorát hodit korunou a to, že konal tak, jak konal, samozřejmě to, je to k jemu ke cti. A když jste mi říkal, že se budeme bavit dneska o významných bezpečnostních jaksi problémech, které vznikly v roce 2018, tak jsem si právě tento případ vybavil a říkal jsem, že se o něm musím zmínit. Tohle ta událost se stala někdy v létě 2017, kdy byl zastaven ten ujíždějící motocyklista a samozřejmě není to vina jenom Generální inspekce bezpečnostních sborů, ale samozřejmě trestní řízení dozoruje státní zástupce, kterému to jde na tyko a já ten dnešní výrok soudu samozřejmě směřoval jako kritika i státnímu zástupci. Každý by měl být rozuměn s tím, že policie nesmí nadužívat sílu a nesmí být brutální, ale že policie musí jaksi zastavit protiprávní jednání těmi nejmírnějšími prostředky, které povedou k zastavení toho protiprávního jednání. To znamená, oni mohli toho policistu, ten policista mohl toho přestupce z té motorky sestřelit, to samozřejmě by bylo brutálnější, anebo tam mohl postavit to auto. Ale těžko můžeme říkat, že ten policista si měl kleknout na silnici a poprosit ho, aby zastavil. To by asi nebyl ten prostředek, který by vedl k ukončení toho protiprávního jednání. A ten policista odpovídá za to, že to protiprávní jednání bude ukončeno. To znamená, že nebude pokračovat a nedojde k ohrožení těch dalších lidí, kteří za tou křižovatkou mohli někde přecházet 500 metrů, kilometr, 2 kilometry. Takže a samozřejmě tato událost, víceméně tento skandál, který se rozehrál proti tomu policistovi, tak má velmi výrazný dopad na bezpečnostní situaci v České republice. A já upřímně řečeno nevím, a docela by asi se tomu měli zabývat jak politici, političtí orgány, máme třeba komisi pro kontrolu Generálního inspekce bezpečnostních sborů v rámci Poslanecké sněmovny, tak určitě ta by se tím měla zabývat a asi by se tím měly zabývat třeba i nadřízené složky státního zastupitelství, protože kdyby došlo k odsouzení toho policisty, tak by to byl signál všem policistům. Nedělejte nic. Nechte pachatele trestné činnosti řádit, jak chtějí, protože za váš mizerný žolt vám to prostě nestojí, abyste měli jakékoliv nepříjemnosti. Takže to, že soudce rozhodl tak, jak rozhodl, to, že soudce zkritizoval postup státního zastupitelství, děkujeme soudci za to, že u nás v České republice bude bezpečněji a že policisté nebudou mít strach zasáhnout příště proti někomu, až nás někdo bude ohrožovat. Takže je to jedna z poměrně velmi významných bezpečnostních kauz s dopadem na bezpečnost České republice a děkujeme soudci, že 15. ledna 2019 rozhodl tak, jak rozhodl, protože o to bezpečněji tady v této zemi budeme žít. Kdyby to dopadlo špatně pro toho policajtu, tak si nedokážu představit, co se tady začne dít. Tak a teď jsme se dostali právě k tomu hlavnímu tématu. Jaké největší bezpečnostní průsery, abych tak řekl, problémy jste zaregistroval nejenom u nás, ale vůbec po Evropě v tom minulém roce 2018? Protože jich tady bylo několik. No, bylo jich poměrně dost, hodně. Ale na druhou stranu jsme živí a zdraví, tím myslím jako český národ, žijeme si v relativním blahobytu, v jakém jsme si ještě nikdy nežili, takže tomu nejhoršímu jsme zatím utekli a za to je potřeba poděkovat každý podle toho, čemu věří, někdo Bohu, někdo osudu, někdo třeba sobě, když je trošku samolíbí, ale každopádně zaplať pánbu teda za rok 2018, že nás nepotkalo nic katastrofálního, nepotkala nás žádná významná jaksi bezpečnostní katastrofa, ať už přírodního charakteru, nebo teda toho společenského, terorismus, nebo něco podobného.
Samozřejmě ne všude ve světě tomu tak bylo. Je potřeba si vzpomenout na jaksi aféru kolem plukovníka Skripala, který samozřejmě byl velmi výrazným narušením jaksi bezpečnostního klimatu v Evropě a ve světě. My jsme si už o tom povídali a určitě jste si o tom povídal i s jinými hosty, takže víceméně není potřeba celý ten problém otevírat znova. Akorát teď na přelomu roku samozřejmě Anonymous zveřejnili poměrně skandální materiál, který jednoznačně ukazuje na pachatele celé té provokace s tím, že víceméně vyslovili a britská vláda nebyla schopná to hodnověrně jakkoliv dementovat, jaksi hypotézu, že britská zpravodajská služba kontaktovala experta na nervově paralytické vojenské jedy z laboratoře, která je blízko Salisbury, a učinili to před tím, než k tomu údajnému atentátu mělo dojít. To znamená, buď máme co dočinění s Brity, kteří jsou jasnovidci a jsou naprosto geniální a věděli, že nějací Putinovi agenti přicestují do Velké Británie, aby tam uspáchali nějaký útok s nervově paralytickou látkou, a nebo to svědčí o tom, že celá věc byla připravena jako past na zhoršení vztahů mezi Západem a Ruskou federací. A protože já celkem jsem člověk, který na nadpřirozeno nevěří a nadpřirozené vlastnosti, takže bohužel se musím přiklánět tomu druhému vysvětlení. Samozřejmě potom ještě dále v rámci toho zveřejnění tohoto skandálu, tak byla zveřejněna víceméně další ostudnost britská, a to je ovlivňování médií a novinářů prostřednictvím jakési pseudoneziskovky placené z prostředků daňových poplatníků. Je to obdoba toho, co dlouhou dobu běží ve Spojených státech, kde majitel Amazonu, pan Bezos, je placen nebo má kontrakt ze CIA na šíření prostě propagandy CIA v objemu 600 milionů dolarů. To je veřejná informace, naprosto můžete si každý stáhnout z internetu. A pan Bezos je vydavatelem plátku Washington Post a tento plátek je právě známý útoky na pana prezidenta Trumpa a samozřejmě si otíral hubu i o pana prezidenta Zemana po jeho volbě tady. Takže abychom věděli, kdo k čemu kde vládne a co peníze dokážou, takže to je poměrně vážná bezpečnostní událost z roku 2018, která to rozuzlení prostě dostává v současné době. Další už jsem se zmínil o situaci ve Spojených státech, a to je přetrvávající puč, který je veden proti řádně zvolenému prezidentovi, panu Donaldu Trumpovi. Já si nedokážu představit, že v normální civilizované zemi může být odsouzen advokát, právník za to, že dělá služby pro klienta, což se stalo panu Cohenovi. Dostal 3,5 roku za to, že narovnával údajně nějaké vztahy mezi panem prezidentem a ženami, které si v minulosti pan prezident najal ke svému obveselení. Domnívám se, že podepisuje právníkovi plnou moc, tak ji podepisuju právě na tyto věci, aby činil o podání, narovnání a podobné věci. Takže víceméně to, co je běžná činnost nebo běžná, jaksi obvyklá činnost právního zástupce, aby jednal ve prospěch svého klienta, tak to vyneslo panu Cohenovi 3,5 roku ve Spojených státech. Je to velmi prapojivé a samozřejmě většinou ani právník nemůže být tázán na věci, které se týkají záležitostí klienta. Je to jisté advokátní tajemství. To také ve Spojených státech asi momentálně v případě pana prezidenta Trumpa neplatí. Takže zajímavý pro nás nebo pro Českou republiku je tam takzvaná česká stopa pana Cohena. A to je upřímně řečeno varování pro všechny občany České republiky, že víceméně média zatím vytahují na pana Cohena, že měl jednat s jakýmsi ruským oligarchou, o čem si, nevíme pořádně ani o čem, ani nevíme, jestli tady byl, měl jednat v Praze
A to, že měl jednat v Praze někdy v půlce roku 2016, je údajně dokazováno tím, že jeho mobilní telefon se připojil do sítě českého mobilního operátora. To znamená, že jestliže někdo na konci roku 2018 vytahuje na právního zástupce prezidenta Spojených států, že jeho mobilní telefon se připojil někde do sítě, tak upřímně řečeno, potěž koště mít sebou mobilní telefon kdykoliv a kdekoliv, protože to, jaksi jsme skutečně sledováni hůř než psi. A pochopitelně pan Cohen se měl v této věci vyjádřit, že v Praze nebyl, takže ten případný postih pana Cohena by byl za to, že lhal. Nicméně zase právo obviněného, jakože ta on obviněn byl, lhát je. Takže opět jsme nějakým způsobem trošičku v prapodivné situaci. Spíš mi to připomíná situaci, že třeba paralela, kdy je zase popotahován Michael Flynn, generál, to je první bezpečnostní poradce, zase za jakési pseudostyky, které nejsou prokázány. A ta politika je tam pravděpodobně vedená tak, že kdokoliv, kdo bude chtít spolupracovat s panem prezidentem Trumpem, bude zlikvidován. To znamená, udělá z něj samotného pěšáka v poli, který to potom nakonec dá, když už nemají sílu ho sestřelit rovnou. Je to poměrně jaksi velmi nebezpečná politika a svědčí to o tom, prostě kdo v Americe asi tu reálnou moc má a kdo už ji asi bohužel nemá. To je další věc, která víceméně zase má paralelu teda se situací našeho pana prezidenta, kdy jsou jeho spolupracovníci terčem pravidelného okopávání z nejrůznějších míst a pochopitelně je víceméně dehonestován ve vybraných médiích, která můžeme jmenovat víceméně programově, tam je, mají novináři za povinnost prostě si vždycky před vyslovením jména pana prezidenta odplivnout a vymyslet nějaký hnůj. Takže jak pan prezident Trump, tak pan prezident Zeman samozřejmě čelí víceméně pokusům o likvidaci de facto těchto řádně zvolených funkcionářů ve prospěch jakýchsi loutek, které by je měly nahradit. Další samozřejmě, co pohlo naší bezpečnostní situací, byla vražda novináře Kuciaka na Slovensku, kde v důsledku vraždy novináře Kuciaka došlo k puči. Ten puč odstranil premiéra Fica, byl nahrazen premiérem Pellegrinim, došlo k rekonstrukci vlády a samozřejmě nějaké ty výsledky už se pro Slováky dostavují. Upřímně řečeno, já jsem na Slovensku jako dítě nějakou dobu pobýval a vůbec mě osud Slováků není lhostejný. Jejich újmu beru jako újmu svůj, jako újmu vlastní. Jakože za premiéra Fica byla připravována implementace oné známé zbraňové směrnice na Slovensku, o které jsme mnohokrát hovořili na vlnách Svobodného rádia, tak byla připravována tak, aby se pokud možno slovenského občana, slovenského držitele zbraně nedotkla, tak s tou rekonstrukcí vlády do meziresortního připomínkového řízení vtrhl paskvil, který de facto velmi omezuje možnosti slovenského občana na držení zbraní a jsou tam skupiny zbraní, které vylučuje z možnosti použití pro obranu života, zdraví a majetku a jsou tam skupiny zbraní, kde vylučuje jejich jaksi nabití nárokovým způsobem, to znamená po splnění podmínek je určitě dostaneš, nikoliv, tak tam je po splnění podmínek, my zvážíme, jestli ti je dáme. Takže ta novela toho slovenského zákona o zbraních je, teďka se vyhodnocuje to připomínkové řízení, samozřejmě slovenské subjekty si dali svoje připomínky k tomu, je tam obdoba našeho lexu, jmenuje se to Legistelum, je tam Slovenská informační služba do naší BISKY, to dává také připomínky, je tam řada připomínek, včetně připomínek, že ta novela je protiústavní a jsem velmi zvědav, jak to tam dopadne, právě protože tam cítím tam změnu na Slovensku k horšímu právě vyvolanou tím tou vraždou toho novináře, nebo respektive jejíž záminkou byla vražda novináře Kuciaka a vyvolaná právě
ta hysterie a ten následný puč na základě této události. To vyšetřování té samotné vraždy, přestože tam bylo pochytáno 8 lidí, tuším 4 jsou ve vazbě, tak je poměrně nejasné a domnívám se, že jasno do toho dá teprve soudní projednávání, jestli k němu někdy dojde, protože ty osoby většinou nespolupracují, je tam jedna spolupracující osoba, která nějakým způsobem vypovídá v té věci. Byl jako střelec byl víceméně označen bývalý policista slovenský, ale zda to je pravda nebo není, to si nedovolím říct v této situaci, zda skutečně jsou jaksi chyceni ti praví nebo nejsou, opravdu nevím, ale samozřejmě tento slovenský převrat, ke kterému tam došlo, byl jakýmsi předobrazem potom samozřejmě toho dění, které se dělo tady na závěr roku. To znamená, tento úmysl načasování té dehonestujících zpráv o vytěžování duševně nemocného syna pana Babiše novinářskou Slonkovou a Kubíkem a následné kroky těch jaksi pomoci chtivých a zaúkolovaných, kteří chtěli tady tu vládu shodit a zopakovat de facto tu slovenskou situaci, což se zaplať pánbu nepodařilo. Potom samozřejmě další kauza, která stojí za zmínku a která zase hýbe nějakou bezpečnostní situací, je kauza Huawei. To je kauza, kterou de facto nastartoval asi před 2 lety pan prezident Trump v rámci toho především America First, kde vidíme jakési zárodky obchodní války s Čínou a víceméně od té doby ta situace eskaluje a pravděpodobně došlo k tomu, protože samozřejmě čínské výrobky v současné době už nekonkurují cenou, ale konkurují především jaksi technickým provedením a kvalitou. A firma Huawei se stala prakticky špičkou v oblasti mobilních telefonů a sítí. Takže tam jde o to, že jelikož dřív to fungovalo tak, že v Číně byla levná práce, takže korporace si zadala výrobu v Číně, aby na tom více vydělala, takže zavřela fabriku v Americe nebo v Německu, zadala výrobu v Číně a samozřejmě pod svojí značkou korporace prodávala výrobek. Číňani samozřejmě něco okopírovali a něco vydávali pod svojima značkama, jako kopie a plagiáty, což fungovalo před 10-15 lety. A Číňani se hodně učili a učili se velmi rychle. To znamená, že založili svoje vlastní značky a věnovali se vývoji, který upřímně řečeno nezbývá než konstatovat, že třeba v těch sítích 5G Evropě i Americe ujel vlak. A nejsme schopni technicky konkurovat ani cenově konkurovat. Takže v rámci této obchodní války se pravděpodobně hledaly cesty, jak tu Čínu zastavit a nenapadlo se nikoho jiného nic, než hodit na Huawei špínu, že špicluje, špioní a odesílá informace, což samozřejmě se nikomu nepodařilo prokázat. Dokážu si představit, jak té situaci došlo, protože samozřejmě o firmě Huawei konkrétně se hovoří asi rok. Ty aktivity jsou na Novém Zélandě, v Austrálii, v Británii, méně v Německu. Samozřejmě proběhla ta aktivita u nás v Kanadě a první ten vážný krok bylo zatčení té finanční ředitelky v Kanadě a příčinou toho zatčení mělo být údajné porušování embarga vůči Iránu. Pak samozřejmě došlo k řadě výkřiků novozélandských, britských na téma podezření, že technologie Huawei někam něco sděluje do Číny, ale bez jakýchkoliv sebemenších důkazů. Potom samozřejmě došlo k tomu nešťastnému, velmi amatérskému vyhlášení toho našeho Národního úřadu pro kybernetickou bezpečnost, což já se domnívám, že až budeme čelit žalobě Huawei za poškození jejich obchodních zájmů, že jsme tenhle ten nesmysl byli schopni vydat, tak náš advokát bude mít jedinou šanci říkat, že to bylo tak stupidní, že to přeci Huawei nemohlo poškodit. A to je, protože samozřejmě ten blábol neobsahuje naprosto
žádný argument o tom, že by ty výrobky firmy Huawei nebo ZTE byly jakkoliv technicky vadné, jako jakkoliv by jaksi měly nějaké nečisté funkce ve vztahu k získávání informací, ale uvádí, že je v Číně politicky nestandardní prostředí. To je prosím důvod našeho úřadu, proč je ten výrobek špatný. To je jako skutečně těžce uvěřitelný, že tohle může vydat státní instituce České republiky. Ale bohužel stalo se. Takže spíš to na mě dělá dojem, že skutečně jakási organizace ve Spojených státech vydala pokyn svým jaksi spolupracujícím subjektům, osobám, nějakým krtkům, nebo jak se to nazývá zpravodajsky, tak vydala pokyn prostě udělejte něco z Huawei a samozřejmě každý přispěchal ze svojí troškou do mlýna, včetně těch nebohých Poláků, kteří odhalovali toho špiona z té bývalé svoje rozvědky a toho pracovníka Huawei a každý prostě jaksi taková tak pejsek a kočička kvařili ten dort, jo, tak každý nějaký nesmysl přines, až je z toho ta slátanina. A upřímně řečeno, právě s ohledem na to, že firma Huawei je skutečně světovým lídrem a světovou špičkou, její mobily jsou brány jako nejkvalitnější, tak nepochybuju o tom, že špičkovými pracovištěmi Západu všechny jejich výrobky prošly neuvěřitelnou kontrolou a neuvěřitelným prověřováním, jestli se něco najde. A toto zoufalství, třeba i toho našeho úřadu, je důkazem, že se nenašlo nic. To znamená, kdo tomu trošku rozumí, tak by asi měl pochopit, že to je nejbezpečnější výrobek z hlediska hardwareu. Já samozřejmě upozorňuji každého, že z hlediska toho připojování operátorům do sítí a tak dále, tam pochopitelně ty věci jsou napadnutelné, ale není to z čínské strany pochopitelně. Je to ze strany, že jo. Měli jsme konec konců odposlouchánou paní Merkelovou, měli jsme řadu skandálů, na které upozornili ty whistleblowery američtí, kteří jsou momentálně jaksi v hledáčku a jsou stíhání a honí je Amerika po celém světě. Ale takže samozřejmě není to čínský problém a domnívám se, že právě díky tomu, co se kolem Huawei děje, je to nejprověřenější hardware, jaký může být. Samozřejmě, co se týče toho Huawei, tak tam se ta válka rozhořela, protože oni, ti Kanaďani, zadrželi, to byla taky dcera zakladatele té firmy Huawei, to znamená vlivný člověk, taky zadrželi Kanada a dali je Spojeným státům, načež Čína teď odsoudila k smrti amerického občana za šíření drog v Číně a podle mého názoru, a to je moje otázka na vás, zdali to není jenom ten rozsudek, jenom protiváha zatčení té paní, té dcery toho zakladatele Huawei, s tím, že oni řeknou, dobře, vypuste tu naši ženskou, která vůbec nic neudělala, žádné sankce neporušovala a i kdyby porušovala Čína sankce vůči Iránu, tak do toho Americe a Kanadě nic není, protože s Čínou nemají nic co dodělat. A tak se ptám, jestli náhodou ten rozsudek smrti za tomu amerického občana není jako nátlak na Spojené státy, protože ty protestovali i vysocí úředníci americké administrativy, aby tam udělali výměnu. My teda ho pustíme a vypustíte tu ženskou. Nemyslíte si, že to takhle bylo nastaveno? Takhle určitě nepochybuji. Ono to je trošičku jinak ještě i s tou ředitelkou finanční. Ona je v Kanadě puštěna na kauci s tím, že akorát nesmí opustit Kanadu do vyřešení případu. Amerika ji chce vydat a Amerika ji chce vydat za to, že údajně jakási pobočka firmy Huawei, která pracuje ve Spojených státech, to znamená, je vázána americkými zákony a tím pádem i sankcemi vůči Iránu, s tím Iránem obchodovala. Takže samozřejmě, kde je pravda, nikdo neví, ale oficiálně je to podaný tak, jako že to právně sedí, že to je prostě možné. Nicméně samozřejmě nedocvakává mi vazba finanční ředitelky, to znamená
sice členky managementu, nicméně asi ne úplně rozhodující osoby, na to, že nějaká jejich pobočka něco porušuje, o tom asi mohl rozhodovat třeba také někdo jiný, ne tato paní. Ale pochopitelně hodilo se to právě do té obchodní války a já se domnívám, že v současné době není žádný Kanaďan a žádný Američan v Číně bezpečný, protože uvědome si, že Čína je miliardová velmoc. Jaderná velmoc, vodíková velmoc, raketová velmoc. Čína v současné době jaksi přebírá otěže asi velmoci číslo jedna na planetě. Minimálně tím počtem obyvatel má trojnásobek obyvatel co Spojené státy. Takže má všeobecnou brannou povinnost, to znamená, je schopná do zbraně postavit libovolný počet mužů, ani nebude tolik potřebovat, je schopná zasáhnout jakékoliv místo na planetě svými zbraněmi. Takže Čínská lidová republika opravdu není partner, ze kterým by, nebo nepřítel, ze kterým by bylo radno si zahrávat a domnívám se, že čínská hrdost jaksi jim nedá, aby toto neoplatili. Takže já být Američanem nebo Kanaďanem v Číně, tak koukám z té země rychle zmizet, protože ten hněv, byť bude nespravedlivý, samozřejmě se může obrátit proti komukoliv tam. A nemyslím si, že tato obchodní válka je věc, kterou můžeme vyhrát, protože ta čínská produktivita práce je prostě daná. Čína má možnost samozřejmě expandovat do zemí BRICSu. V Brazílii vyhrál prezident, který také nebude příliš nakloněný jaksi nějakému vměšování ze strany Spojených států. Indie je samozřejmě obrovský trh, který se bude rozvíjet a kde ta kupní síla obyvatelstva pravděpodobně poroste. Čína samozřejmě musí uspokojit svými výrobky svoje obyvatelstvo, má k dispozici ještě 150 milionů Rusů, kteří budou lační po těch čínských výrobcích. Takže já jsem samozřejmě, že jaksi ztráta trhů na západě by Čínu i Huawei jaksi postihla, ale nebylo by to fatální. Ale vzhledem k tomu rozvoji, kterému v Číně došlo, tak my bychom se dostali na jakýsi vývojový chvost a samozřejmě bychom se bez těch technologií museli nějakým způsobem obejít. A když je budeme vyvíjet sami v rámci euroatlantického prostoru, tak to bude neskonale dražší a nebudeme schopni to vyrobit za ty peníze. Je potřeba si taky uvědomit, že řada produkce v euroatlantickém prostoru, my jsme ji zapomněli vyrábět, my už to neumíme, protože prostě jsme zvyklí, že nám to vyrobí někdo jiný a hlavně ty Číňani. Takže já nevím, já jsem nedávno hovořil se soukromým zemědělcem na tohle téma a říkal, hele, to je docela průšvih, protože prostě, když to takhle půjde dál, tak my bez Číňanů nebudeme schopni obdělat pole. Takže je to poměrně jaksi dvousečná věc, samozřejmě Čínu to nepochybně poškodí, Čínu to asi nezničí, nás to asi taky nezničí a taky nás to poškodí. Prostě a samozřejmě na tu vaši otázku odpovídám ano, já se domnívám, že Číňani se budou snažit nabrat co nejvíc materiálu na výměnu, to znamená, tam nechtěl bych být ani americký, ani kanadský občan v Číně. Tak mám tady ještě jedno téma, ale protože máme 20. hodinu, pane Skalický, tak to téma zatím utajím před posluchači, před vámi a povíme si to po přestávce ve 8:45, než dám prostor posluchačům. Takže teď si, vážení přátelé, včetně vás, pane Skalický, poslechněte 4 hodinky muziky, odpočiňte si, jděte si udělat kávu nebo čaj podle libosti, nebo skaňku vína. A ve 8:45 se budu těšit zase na slyšenou, ano? Krásný večer, děkuji. Takže, vážení přátelé, ve 8:45 opět na slyšenou s panem Janem Skalickým. Je po přestávce a já volám pana Jana Skalického, slyšíme se? Dobrý večer ještě jednou. Taky vám přeji dobrý večer a než tam, vážení přátelé, posluchači naši milí, prostor vám na otázky na pana Skalického na telefonu 731 720 756, jako obvykle, tak bych, pane Skalický, na vás měl ještě jednu otázku. Dočetl jsem se, že pan ministr školství Plaga ve spolupráci se zprávou BIS
hodlá změnit osnovy výuky dějepisu na školách, protože podle zprávy BIS je ta výuka toho dějepisu prý prosovětská, proruská a neodpovídá současným trendům. Takže se na základě zprávy BIS vypracovává směrnice na ministerstvu školství, aby se změnily osnovy výuky. To znamená, že se určitě bude měnit opět ohýbat dějiny. Pane Skalický, prosím vás, co říkáte tomu, že se BIS cpe i do takovýchto záležitostí? Já musím dát znovu zapravdu prezidentovi Miloši Zemanovi, který o BIS řekl, že jsou to čučkaři. No, já nevím, jestli to je ten správný název. Tady prostě určité segmenty BIS dělají špinavou práci proti zájmům České republiky. Dějiny jsou jedny. To znamená, dějiny, jak si by měly být, dějepis by měl být na jakýmkoliv stupni vzdělávání odproštěn od třídních, politických a jakýchkoliv jiných pohledů. Prostě buď se to stalo, nebo se to nestalo. Pochopitelně, že my žijeme v zajetí protiruské propagandy na všech frontách. Je to víceméně, když se podíváte na mapu základen NATO, tak samozřejmě zjistíte, že ta ruská rozpínavost je taková, že se neustále ty ruská vojska přibližují těm základnám NATO. Ale je to v tom, samozřejmě v takovém tom pojetí, že ruská vojska se neustále přibližují základnám NATO, protože neustále posuneme k ruským hranicím. Ano. Těch základen NATO je, já nevím, asi kolem tisíce. To znamená, ta protiruská propaganda je velice sofistikovaná a zasahuje všechny sféry našeho života, takže pravděpodobně na objednávku jaksi ze zahraničí bylo potřeba zasáhnout teda i to základní školství, ale když jestli sledujete takové ty šířené jakoby forky, které chodí po internetu a je to taková nevyžádaná pošta, lidi si to posílají mezi sebou, tak když je tam zmínka o Rusku, tak je to vždycky. Rusko se váže k nějakému opilství, to znamená, jsou tam nějaký opilci a to je označeno, že to je opilství v Rusku. Bez ohledu na to, kde to opilství je, můžete tam pomalu najít černochy, ale furt to bude opilství v Rusku. Jak špatně se jezdí a jaké tragédie na silnicích jsou, tak to dostanete v to, ten jaksi tu sekvenci, videosekvenci dostanete, jak se jezdí v Rusku. Ano, vím. Stačí, když jsou tam nějaká písmenka v azbuce, v nějaké té scénce nebo SPZka auta, která používá azbuku, protože samozřejmě ty posluchači nebo ty diváci většinou neznají, jak vypadají ruské registrační značky na autech, takže klidně to může být ukrajinský, může to být srbský, to je jedno, ale hlavně pro boha, že tam je ta azbuka, tím pádem se to označí jako tak, jak se jezdí v Rusku a samozřejmě zase negativně, to znamená, podívejte se, jak si tam rozbijejí hubu, jak tam nedodržují dopravní předpisy, jak tam jezdí opilí. Takže to samé vojenský nehody, zase když na internetu si najedete na nějaké ty havárie tanku, vojenské nehody, tak většinou je tam zase poznámka, že to je v Rusku a viděl jsem tam dokonce i havárii amerického tanku, nevím kde, že jestli Abramsy jsou ve výzbroji ruské armády, já se domnívám, že ne. Takže ta propaganda je prostě naprosto cílená, má víceméně postavit občany této republiky proti Rusku, proti Rusům a ta BIS prostě dělá ten svůj díl práce, bohužel teda ne čisté a snaží se nějakým způsobem v tomto také figurovat, protože říkám, jakákoliv zpráva, která je, tak samozřejmě má vyvolat negativní pocity, negativní dojmy. Ta propaganda je vysoce sofistikovaná, je to podprahové, je to prostě přesně takhle zanášené. Je to daleko chytřejší než třeba to, co se děje vůči panu prezidentovi, že píceme ta novinářská žumpa má za úkol prostě cokoliv řekne, udělá, vysloví, cokoliv se stane panu prezidentovi je špatně. To znamená, že tam už to je přepísknutý a už to jde prostě do extrému, už toho lidi mají legraci, ale samozřejmě to
to, co se děje v Rusku v uvozovkách, tak to samozřejmě negativní pocity vůči Rusům samozřejmě může vzbuzovat, pak jestli ten člověk neuvědomí, že to je skutečně propaganda, stal obětí propagandy. Už začíná třeba další kolo propagandy proti bývalému prezidentu Václavu Klausovi, už jsem dostal, tuším, že předevčírem jsem dostal jakoby jakýsi zábavný mailík, který má nějaký sexuální podtext a poslední fotografie prostě je bývalý prezident Václav Klaus, kde je samozřejmě a já jsem vás o tečky, že jo? Nejvíce ze všech, jo? Takže pochopitelně, evidentně ten globální organizovaný zločin dostal strach, protože pan ex-prezident Klaus se vyjádřil, že by mohl kandidovat a už to jede a už samozřejmě teďka nás začne zase někdo oblažovat s tím, jak propustil ty zločince v tom amnestii, že jo, když mu nic jiného nezbylo, protože justice to udělala tak, jak to udělala. A potom zase bude chodit další mail, který bude říkat, že je skrytý majitelem PPFky a Kellner jeho bílý kůň a podobné nesmysly, co chodí dokola furt. A zase to je nějaká konkrétní propaganda. V tomto případě to bude propaganda znemožnit úspěšnou kandidaturu na příští volební období Václavu Klausovi seniorovi. Uvidíme, co třeba vyleze, jaká propaganda třeba na Václava Klause juniora, který je velkým břemenem v oku právě těchto lumpů. Ale říkám, je to bohužel ta aktivita BIS je prostě segment velké, široké fronty prostě debilizace českého národa a bylo usouzeno, že prostě ty děti nejsou debilizovány dostatečně, je potřeba je debilizovat správně politicky, že tam musí být ten třídní pohled, jako tady jsme znali z toho dějin v 50. letech, ten třídní pohled na ty dějiny, tak ho budeme zavádět znovu. Takže já se obávám, abych se ještě nedožil toho, že se v dějepise bude učit, že v podstatě protektorát Čechy a Morava Bemenutmeren, že to bylo pro naše dobro, že druhou světovou válku vyprovokovali Rusové, jak už to řekla dokonce jedna moderátorka v České televizi. A zkrátka a dobře, správně jste řekl, pane Skalický, dějiny jsou jenom jedny a každý režim si je ohýbá podle sebe. Konec konců, on už to říkal při Norimberském procesu, Hermann Göring, při tom veřejném vystoupení, co mu tam bylo umožněno, kdy prohlásil, že vítězové vždycky píší dějiny. Kdybychom vyhráli válku, prohlásil, tak tady budete teď sedět vy a soudit vás budu já. Ano, přesně tak. Vítězové píší dějiny a vítězství v tomto prostoru si připsal někdo, kdo tady prostě diktuje a diktuje právě i ty dějiny ze vším všudy, bez ohledu na pravdu, bez ohledu na skutečnosti, prostě bez ohledu na cokoliv. Přesně tak. Takže teďka, vážení přátelé, zapínám telefon a beru první SMSku, která došla. Tady. To je dlouhá. Ježiš, to je dlouhá. Dobrý večer všem. Doporučil bych posluchačům, kteří si chtějí pořizovat zbraň a z nějakého důvodu nechtějí nebo nemohou žádat o zbrojní průkaz, variantu zbraně vyrobené do roku 1890. Na trhu, v kamenných obchodech nebo na internetových aukčních portálech jsou kvalitní vícerané revolvery, kulovnice nebo i brokovnice vyrobené do roku 1890. Munici plněnou černým prachem nebo komponenty pro výrobu nábojnic si může majitel této zbraně také volně koupit. A mnoho prodejců těchto zbraní mnohdy přidá i pár nábojnic ke zbraní jako bonus. I když už i na tyto zbraně si EU také brousí zuby, ještě stále jsou u nás volně prodejné od 18 let. Cena je většinou vyšší, postupem času roste a bude stále růst. Vaše peníze budou v tomto případě dobře investovány do praktické starožitnosti, mnohdy uměleckého kousku a hlavně do ochrany života. Vašeho hosta bych se chtěl zeptat, jestli hrozí nějaký trest v případě, že bude takovouto zbraní zastřelen někdo, kdo se vloupe do cizího domu a ohrožuje majitele bodnou nebo stečnou zbraní. Předem děkuji za odpověď. Marek od Pardubic. No, já se domnívám, že samozřejmě je to nutná obrana, jako nutná obrana je úplně jedno, pomocí jaké zbraně tu nutnou obranu budete realizovat. A
Nemyslím si, že historická zbraň by byla posuzována jakkoliv jinak, než jako jakákoliv jiná zbraň, to znamená, musí tam být ty podmínky pro tu nutnou obranu, to znamená, ten napadený nebo ten přepadený se musí skutečně obávat o ten svůj majetek, o svůj život a zdraví a já se domnívám, že ve chvíli, kdy ten pachatel bude u něj v bytě, kam se voupal, tak celkem není co řešit. Ale měl bych trošku polemiku s posluchačem. Ty zbraně do roku 1890 jsou konstrukčně velmi zastaralé, jsou to zbraně, které jsou staré dnešnímu dní 130 let a víc. A co se týče nošení těchto zbraní, tak to bych velmi vřele nedoporučil, protože samozřejmě ta ať už pádová bezpečnost nebo prostě jaksi bezpečnostní charakteristiky těchto zbraní nejsou na současné úrovni. V současné době stále lze koupit volně předovky, to znamená zbraně nabíjené ústím hlavně jedno- a dvouranové, a to i moderních konstrukcí, ještě zatím. Byť nám to Evropská unie zakazuje, tak dosud jsme neimplementovali, dosud to jde koupit. A ty zbraně by měly být, co se týče té pádové jistoty, na tom trošičku lépe, byť nejsou víceranové. A samozřejmě musím připomenout i jednu věc, že ty historické zbraně většinou nebývají označeny zkušební ověřovací značkou, která by byla u nás uznávaná. A jaksi označení této zbraně ověřovací značkou je jaksi povinným atributem proto, abych z té zbraně mohl střílet. Ve chvíli, kdy se střílím ze zbraně, která není označena ověřovací značkou, dopouštím se přestupku, když tě policie chytne na střelnici, tak samozřejmě zaplatím pokutu a když mě chytne dvakrát, tak ztrácím zbrojní průkaz, jestliže ho mám, na dobu 3 let. Není to úplně legrace. A na druhou stranu vzít si historickou zbraň, ze které jsem si v životě nevystřelil, tu mít v nočním stolku a čekat, že mě přijde někdo vyloupit a že si tu z té zbraně poprvé vystřelím ve chvíli, kdy za velmi stížených podmínek ve stresu budu nucený použít, považuji za velký nerozum. To znamená, já bych s tou zbraní měl umět zacházet, měl bych s ní umět střílet. Na druhou stranu zákon mi to zapovídá, jestliže ta zbraň není ověřena platnou ověřovací značkou, což třeba všechny americké revolvery do roku 1890, které se sem občas dovezou z Ameriky a ty prodejci je prodávají, ověřeny nejsou. Takže to solbu, ten násvik je samozřejmě nuto provádět na černo protiprávně, anebo tu zbraně dát Českému úřadu pro ověřování zbraní a střeliva k ověření, zaplatit tam nějaký poplatek, ale samozřejmě riskovat, že ta zbraň taky neprojde tím ověřením. A to ověření nedostane, po případě ta starožitnost, která je de facto primárně určena k tomu, aby prostě byla na zdi, tak třeba exploduje nebo prostě havaruje při té zkoušce v tom úřadu. Takže dával bych to na zvážení a v současné době, vzhledem k tomu, že lze si pořídit ten zbrojní průkaz a není to zas tak složité a na zbraně nárok, tak bych preferoval skutečně si pořídit zbrojní průkaz a pořídit si moderní spolehlivou zbraň, ať už samonabíjecí pistoli nebo moderní revolver, kde je zaručena bezpečnost a kde je zaručena legalita toho, že s tou zbraní střílím na střelnici a učím se s ní zacházet tak, abych obstál v tom testu života, to znamená v tom, že by prostě někdo vleze do bytu ve 3 hodiny ráno a já rozespalej budu šátrat, nahmatávat buď mobilní telefon nebo zbraň a nebudu pomalu vidět, co mám v ruce, nebudu pomalu vidět a já nevím, co všechno. Takže ta praxe zacházení ze zbraní v této situaci musí být naprosto automatická, což tou historickou zbraní nedocílíte. A samozřejmě další věc, jestliže s tou zbraní se mám zžít a mám s ní umět zacházet, musím s ní střílet poměrně často, což historické zbraně rozhodně nelze, protože mi prostě vybuchne, jo, když budu furt prostě honit a furt z ní střílet. Mám tady další dotaz. Zdravím vás oba a mám dotaz. Pamatuji si, že policie měla dostat zastavovací pásy. Kolik vozidel je takto vybaveno a mohl by být motorkář takto zastaven? Ptá se Milan. Já se domnívám, že těch vozů může být tak 10%, ale dávám to jako naprosto neověřený údaj. Samozřejmě nevíme v tom roce 2007, které vozy se účastnily té akce na zastavení motorkáře. A
Je to poměrně problematické, protože ten zastavovací pás většinou nepokrývá celou šíři vozovky, ale pokrývá ji tak, aby osobní automobil aspoň dvěma koly, to znamená předním, zadním, do toho pásu najel. Motorkář, vzhledem k tomu, že ta motorka je velice uzoučká, si většinou může najít místo, kudy se prosmíkne. Takže zastavení motorkáře na zastavovacím pásu je možné pouze, jestli je dostatečně hloupý a do toho najede, zatímco zastavení auta je víceméně jistota, protože to auto se tomu nevyhne. Tak vážení přátelé, zatímco pan Skalický hovořil, tak jste volali, tak vždycky vydržte, já vás potom určitě vemu. A, takže teď mu další SMS-ku. Dobrý večer, pánové, co říkáte tomu, že na základě jednání BIS s ministrem školství se budou předělávat dějiny v knihách Lepšo lidí. S pozdravem, Josef T. Praha. Tak o tom jsme už tady hovořili. O tom jsme mluvili, já tam považuji to za zrůdnost, je to něco naprosto neuvěřitelného. Asi by na to měl reagovat premiér, prezident. Ano, měli. Máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Mirek, díky Češi, já vás zdravím, pane Kapela, i vašeho hosta. A chtěl bych takovou poznámku, já jsem se ještě nemohl tom vlastně vyjádřit ohledně toho dějepisu, jak tady říkal váš host. Já si samozřejmě jako pamatuju, já jsem maturoval v 85 a já si pamatuju, že vlastně v podstatě my jsme v roce 85 dělali dějepis zhruba asi do roku 1972. Takže cirka nějakých 13 roků vlastně akorát zpátky tam vlastně jakoby končil výklad toho dějepisu. A samozřejmě musíme samozřejmě uznat, že bylo to samozřejmě poplatní samozřejmě po době a velmi mě samozřejmě mrzí, že se vlastně dostáváme a do takové, řekl bych, skoro stejné jako situaci, že fakt se to opět zase se ty dějiny nějakým způsobem prostě obrace, jako řekl bych vlastně vykládají zase jiným světovým, řekl bych, jako směrem. A je to, řekl bych, samozřejmě v tom jako velice špatný, no, protože samozřejmě dokážu si jako představit, že budou samozřejmě ty dějiny opět zase ohýbány, které zase na západ, takže si myslím, že by prostě bylo to nutné s tím faktickým co udělat. A ještě takovou drobnost, teďka určitě jsme za dva měsíce, bude v podstatě výročí, samozřejmě 80. výročí okupace vlastně naší republiky. A vzhledem k tomu, jakým způsobem v loňském roce třeba jako běžela v médiích taková ta megakampaň ohledně 50. vlastně jako výročí srpna 68, tak samozřejmě jsem schválně zvědav, v jakým stylu a v jakým tónu vlastně bude vlastně toto jako výročí teďka v tom jako březnu a pak samozřejmě máme tady jako další kulatá výročí 20 vlastně let od bombardování Srbska, 80 vlastně let od druhé světové války a tak dále, takže přijdeme tomu, jaký ještě váš host má to třeba určitý svůj názor. Děkuju moc a budu poslouchat. Děkuju. Prosím, nashledanou. No, začnu tím posledním, tak prakticky mnoho let nikdy neodmítnu pozvání pana poslance Foldyny na vzpomínku na vraždění v Srbsku, které se koná vždycky ve výročí právě zahájení té agrese před srbskou ambasádou. Já doufám, že bude letos účast vyšší. Co se týče vzpomenutí, víceméně ostudnost, že výročí 38. roku bylo z hlediska mainstreamu prakticky ignorováno, opomenuto. Zase připomínali jsme si to spíš tak mezi sebou, než aby nám to a hlavně té mladší generaci připomněl mainstream. Očekávám samozřejmě, že připomínka 15. března bude opět tímto způsobem poloignorována a bagatelizována. A pokud vím, tak co se týče výročí okupace Varšavským paktem, tak tam si podával stížnost k radě pro rozhlasové a televizní vysílání pan Štěpánek za zkreslení fakt, za úmyslné zkreslení fakt České televizi, nevím, jak to dopadlo, protože tam došlo k manipulaci s důkazy, takže Česká televize odvysílala jakousi jakoby reportáž nebo jakoby záznam toho, co vysílal Československý rozhlas o srpnových dnech, kdy víceméně informoval o tom, že Československo bylo okupováno vojsky Sovětského svazu a ostatních států, ty tam byly jmenovány. A Česká televize samozřejmě v rámci správné politické masírky a propagandy tam nechala pouze ten Sovětský svaz.
který samozřejmě pod notabene ještě nějakou jakousi pseudoskratkou se zužuje na Rusko. Takže nevím, jak to dopadlo, ale vím, že ta stížnost byla oficiálně podána a že ten mainstream se k těm výročím chová tak, jak se chová, to znamená přesně tak, jak si přejí ti vybrané určité kruhy BIS a podobní prostě propagandisté, kteří se snaží nějakým způsobem prostě ten náš národ debilizovat a přinutit, aby přestal myslet. Tak tady máme další telefonát. Zdravím. Dobrý večer, Pepa ze Severu. Já vím. Zdravím všechny posluchače. Zdravím pana hosta Skalického. A moje jednoduchá otázka. Já si myslím, že zbraně je a jsou poslední možnost člověka, na kterou může šáhnout. A myslím si, že my jako Češi by se měli začít ve škole, to znamená inkluze. Protože pokud nebudeme vychovávat čestní lidi, tak to bude pokračovat v té zbrani, což my nechceme. My tu zbraň, jak říkám, zbraň se bere až v poslední vůli. Takže chci jenom se zeptat pana Skalického, jestli má podobný názor nebo ne. Děkuji. Poslouchám Svobodné rádio. Dobrou noc. Dobrou noc. My jsme trošku specifikum. Víceméně my jsme velice klidný a mírumilovný národ, který tu zbraň do ruky bere velice málo kdy a prakticky od dob husitů reálně ji do ruky pořádně nebral, kromě samozřejmě těch pár našich statečných, kteří tu bojovali v legiích a tu v Sovětském svazu a v Velké Británii. Ale takže víceméně samozřejmě ty naše ztráty na životech jsou potom samozřejmě menší při nějakých konfliktech. Samozřejmě mít zbraň je výhodné, je to potřebné pro nějaké zhoršení bezpečnostní situace v zemi, v případě, že by k němu došlo. Samozřejmě je nesmysl asi uvažovat o zbraní jako prostředku nějaké změny vlády nebo něčeho podobného, protože samozřejmě to jsou takové sny prostě těch nejrůznějších lidí, kteří by asi ty zbraně mít neměli, ale rozhodně jaksi zbraně vždycky to poslední, když už teda jiný prostředek není, a samozřejmě neměl by člověk uvažovat o zbraně jako o prostředku víceméně nějakých násilných změn ve společnosti, ale pouze o zbraní jako prostředku pro ochranu osobní svobody, osobní integrity a svého života, zdraví a majetku před elementy, kteří porušují nebo ignorují zákon. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové, díky za další výborný pořad. Chci se v souvislosti s povídáním o Huawei, s kterým souhlasím, tedy s tím povídáním, zeptat, jak vidí pan Skalický šmírování skrze zejména Windows 10, které podle expertů obsahuje množství spyware, adware a tak dále, vytěžující data z uživatelských PC, tedy například státní správy a podobně. Nepochybně nejen pro Microsoft, ale i služby USA, které mají s Microsoftem dohody. Díky, Jirka z Pardubic. Já si myslím, že to není jenom Windows 10, to je Google celý. Prostě to NSA řádí všude, kam nestyděli se, neměli problém se šmírováním kancléřky německé, neměli problém se šmírováním nikoho. To znamená, že to, co se připisuje firmě Huawei, to zpravodajské služby Spojených států dělají naprosto běžně a pes potom ani neštěkne. Je to třeba jeden z důvodů, proč nikdy bych si na svůj počítač nedal nic od Microsoftu. Prostě v žádném případě ani náhodou. Používám Linuxová jaksi prostředí a opravdu podle co nikdy. Ale říkám, je to právě to, děláme to, takže to připíšeme někomu jinému, protože to děláme, ale vůbec prostě to neuvažoval bych ani minutu,
že ve chvíli, kdy si dám jakýkoliv produkt Google nebo Microsoftu na počítač, že nejsem kontrolován, že není stažen obsah mého počítače, nic takového, aby mě ani nenapadlo, že se to neděje. Máme tady další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, ano, slyším vás, pane Kapale, a uctivě vás zdravím i vašeho hosta. Prosím vás, já bych měl na vás tři věci, doufám, že to nebude hodně dlouhé. V prvé řadě, já bych vám chtěl dát, přímo vám bych chtěl dát jeden takový dobrý tip ohledně takového, no já to už beru jako zábavné čtení, případně jestli byste mě i poradil, jak reagovat na jisté individua, protože aktivně navštěvuju kanál pana Okamury, vždycky, když jako mám ho jako odběr a sleduju jeho videa, pravidelně tam i přispívám, no ale někdy jsou tam argumenty, jestli se to dá nazvat argumentem, které doopravdy nechápu. Tam se doopravdy člověk dozví tak zajímavé věci. Jak byste ku příkladu třeba vy odpovídal nebo reagoval na člověka, který řekne, jo, tady jsem si vypsal právě z toho tři věci, který řekne, že druhou světovou válku nerozpoutal Hitler, ale Churchill. Další věc, že druhou světovou válku vyhráli Američané za pomoci Britů. A třetí věc, trošku z jiného soudku, ale to už mě fakt dorazil, že Marie Terezie založila Škodovku. Na internetu, na síti, tam je jako jedna, na jednu stranu to je výhoda, na druhou stranu pro nás chudáky, který to máme číst, je to nevýhoda, je tam určitá anonymita a samozřejmě ta anonymita povoluje úzdu psychicky narušeným jedincům. Musíte si uvědomit, že ten člověk možná tomu, co píše, i věří. Takže otázka je, kdo je správce toho kanálu, jestli je možný takového člověka z toho prostě vypoklonkovat a říct mu, jakože teda děkujeme za příspěvky, ale já tě píše někam jinam. Jsou to samozřejmě věcí nesmysly, já se domnívám, že tomu nikdo nemůže věřit a nebo nikdo soudný tomu nemůže věřit a pochopitelně, jestli máte kontakt na někoho z okolí toho jedince, tak jako pokud možno tomu člověku pomoct a nějakým způsobem prostě třeba navrhnout nějaké psychiatrické vyšetření nebo něco podobného, protože prostě tohle není neznalost. Tohle je prostě buď úmyslná provokace, narušuje chod toho kanálu, aby nějakým způsobem třeba i dehonestoval pana Okamuru, což samozřejmě tady se tím pyší nějaká zločinecká banda, že prostě tohle to bude dělat, dokonce se nechali slyšet na internetu, jako jakýsi, já nevím, jestli si říkají střeti nebo co, takže to samozřejmě může být i úmysl, ale tam by měla být ochrana prostě nějaké té zprávy toho prostředí a tyhle ty jedince vyeliminovat, no a samozřejmě může to být chudák, který skutečně tu pomoc potřebuje a otázka, jestli teda by mu skutečně, jestli někdo na něj má kontakt nebo na kontakt na jeho okolí, tak jestli mu tu pomoc neposkytnout. Já bych ještě dodal jednu věc. Tohle je anonymní člověk, ale co říci tomu, pánové oba, když vystoupí pan poslanec Michálek za Piráty ve veřejnoprávní televizi, České televizi, a s vážnou tváří prohlásí, že už prezident Masaryk bojoval za čistotu internetu. To tam prohlásil, já jsem to viděl. A ta redaktorka, pánové, ta redaktorka, tato přešla mlčením a šla na další otázku. A tohle to je člověk v poslanecké sněmovně. Tak, měli jsme Kateřinu Biomasu, že jo, ano. Máme toho víc. Upřímně řečeno, já si myslím, že nejlépe k očištění našeho politického prostoru povede co největší zveřejnění a propagace tohoto příspěvku. Já osobně jsem o něm vím a osobně jsem ho sdílel s všechním přátelům, aby nějakým způsobem si uvědomili, co se děje. V současné době další poslankyně za tutéž stranu víceméně navrhuje, aby u firmy Huawei docházelo ke kontrole součástek, ze které jsou montovány ty v uvozovkách problematické telefony, tak samozřejmě je to výrok podobný. Na druhou stranu, abychom nedehonestovali pirátskou stranu, znám tam řadu lidí, kteří jsou velice vzdělaní, velice chytří a doteďka si neuvědomili, jakou hru to vedení tam hraje. To znamená, že
je potřeba prostě těm lidem, s těma lidma slušně komunikovat a vysvětlovat jim třeba, že udávání našeho premiéra do Bruselu není dobrá věc, že jestli chtějí něco dělat, tak můžou změnit tady zákon, ale jaksi práskání na našeho premiéra zrovna jim asi body nepřinese. Uvidíme, jako, jak dál se to bude v té straně vyvíjet, jestli se podaří tu stranu nějakým způsobem prostě očistit od těchto excesů, anebo naopak ty excesy tam převládnou, nevím. Tak to byla zapověď. Jestli bych mohl teda ještě... už to musíte vypnout, protože vás je moc. Už tady je další. Tak příště. Nezlobte se. Naschledanou. Tak vemu teď další telefonát, který se tady snaží chudák dovolat. Dobrý večer. Dobrý večer. Je to Svobodné rádio, tady Martin z Prahy u telefonu. Je to Svobodné rádio. Já bych rád položil dotaz panu Skalickému, jestli mohu. No, ano, můžete. Můžu hovořit? Můžete hovořit, jste ve vysílání. Ano, dobrý den, pane Skalický, já vás zdravím. Dobrý den. Vy jste tady hovořil o zbraních v soukromém legálním držení. Já jsem taky vlastník legální zbraně, to všechno je v pořádku. Každý vlastník, legální vlastník zbraně ví, jakým způsobem se chovat, jakým způsobem manipulovat a tak dál. Ovšem, hodně z nás asi trápí otázka, jak to bude v budoucnu, pokud se budeme skutečně legálně bránit a zdali nám i soudci budou opravdu spravedlivě nakloněni při panem soudním procesu. Pokud tedy ne, tak se obávám, že držet legálně zbraní, mít držitelem zbrojního pasu a držet zbraň bude hodně nevýhodné, protože mám pocit, že nás v budoucnu se chystají perzekuovat. To je všechno, děkuji. Taky se bojím. No, zatím ty soudci, jak je vidět na tom třeba na dnešním rozsudku proti tomu policistovi, fungují. A to, co se hodně medializovalo, ty případy, kdy byli odsouzeni jaksi lidé, kteří použili zbraň, tak dovolím si říct, že ty případy byly poměrně sporné. To znamená, nebylo to jednoznačné, že prostě slušný, spořádaný občan šel, byl doma nebo něco podobného, byl přepaden, použil zbraň a měl s tím problém. Ne, tak to nebylo. Vždycky tam bylo nějaké ale, ať už to byl alkohol na jeho straně, nebo to bylo, že ta událost se odehrála na pozemku ve vlastnictví toho, proti kterému byla ta zbraň použita a tak dál. Takže já si nemyslím, že ta situace je vysloveně kritická. Samozřejmě chce to v případě použití zbraně na velkou obezřetnost, chce samozřejmě zvažovat, v jaké situaci tu zbraň použít a za jakých okolností. A samozřejmě ve chvíli, kdy k tomu použití zbraně dojde, tak využít všech prostředků, které samozřejmě naše právo, trestní právo tomu občanovi dává, to znamená nevypovídat bez přítomnosti advokáta, vybrat si advokáta, který to umí, to znamená, který bude od začátku toho případu bude kontrolovat postup těch úřadů činných nebo těch orgánů činných v trestním řízení, bude nějakým způsobem komunikovat s tím státním zástupcem, který to bude dozorovat. Takže z té strany toho občana by nemělo dojít k nějakému zanedbání. Samozřejmě ta situace bude vždycky nepříjemná, ale ve chvíli, kdy prostě člověk po někom vystřelí, tak to prostě se k tomu váže. Ale nemyslím si, že by se chystalo ze strany justice nějaké opatření, které by prezekuovalo nebo zhoršili situaci obránců. Naopak v parlamentu se diskutuje o tom, jak tu situaci obránců jako zjednodušit, jestli to současné pojetí nutné obrany a krajní nouze je dostatečné. Víte, že v parlamentu byla novela zákona 110 o obraně o bezpečnosti České republiky, která víceméně sice senátem neprošla, nicméně počítám, že v tomto období ještě bude něco podáno znovu a třeba to projde. Takže domnívám se, že ta situace pro obránce bude přinejmenším stejná a máme tady obrovský rozdíl od zbytku Evropy, kde počet držitelů zbrojních průkazů a zbraní není zas tak odlišný od České republiky, ale ta jejich situace je naprosto odlišná, co se týče obrany. Tam vůbec nikdo neuvažuje, že by ta zbraň mohla být použita pro ochranu života, zdraví a majetku. Tam víceméně se počítá s tím, že se necháte zabít a budete ten revolver mít šuplíku furt. Jasný. Další otázka, protože jich je hodně. Dobrý večer, pane Skalický.
Proč vláda neodvolá šéfa BIS, pokud provádí špinavou protinárodní práci? Děkuji, Leoš. Upřímně řečeno, to se musíte zeptat vlády, já nevím. Ale je otázka samozřejmě nějakých mezinárodních politických vazeb, do jaký míry ten člověk za něj se přimlouvá, třeba nějaký zahraniční subjekt. Opravdu nevím, jo, ale faktem je to, že prostě napsat, že dějepis se vyučuje blbě, podepsat se BIS je prostě něco, co by mělo vést asi k výměně služebních funkcionářů v této organizaci. Nevím, jestli přímo pana ředitele nebo někoho, kdo to napsal a tomu panu ředitele to postrčil k podpisu, to opravdu nevím. To by asi chtělo nějakým způsobem vyšetřit, ale ptáte se správně, ale bohužel teda špatný osoby, já to opravdu nevím. Tak jo, na vládu. Mám tady další dotaz. Dobrý večer, pánové, co víte o rakvi pod Orlojem v Praze a co si myslíte o tom, jaká bude na toto reakce? Děkuji, Alena Severní Morava. Tak já o tom vím, našla se tam nějaká přirozená mumie, byla to nějaká jeptiška, v 17. století tam byla pohřbená, ale jaká bude na tom, jestli ty nám myslíte tohleto, a jaká bude reakce, no tam se spíš o to budou zajímat odborníci. Archeologové, historici, to jako celkem, i kdyby to byl trestný čin, tak je samozřejmě tak dávno promlčen a pachatelé mrtví, že tam nic. Trestný čin to nebyl, pane Skalický, tam se jednalo o to, že tam podle zápisu ze Strahovské kláštera ta abatyše zemřela v 58 letech na tuberkulózu, to se ví. A v podstatě tam byla jenom zajímavost ta, že ačkoliv byla pohřbená se všemi vnitřnostmi, nebyla mumifikována, tak tam ta mumifikace nastala. A naposledy to bylo otevřeno někdy v roce, já nevím, 1680 nebo to, a pak to bylo zase zaděláno. Ale říkám, to je spíš pro archeologii a další odborníky, ale ne pro bezpečnost státu, to nemá nic společného. Případně pro církev, jestli nebude chtít prohlásit blahoslavení, nějaké svatořečení, nevím. Ano, možná i tak. Dobrý večer. V první půlce předešle hodiny hovořil váš host o povinnosti každého dbát na své doklady. Zmínil, že například na nákup si občansku brát nutně nemusím. Mohl byste prosím vysvětlit, kdy občan není povinen mít u sebe občanský průkaz? Domníval jsem se, že jej jako občan musí mít stále pro ruce pro legitimaci se. Děkuji, s pozdravem, Karel. No, občanský průkaz samozřejmě je potřeba mít, když někam jdu, kde se tím budu prokazovat. To znamená, jdu do banky, jdu na státní úřad, kde třeba nějaké, kde samozřejmě chtějí něco totožnit, aby mě pustili dovnitř, takže tam samozřejmě ten občanský průkaz de facto je podmínkou toho vstupu. Ve chvíli, kdy nepotřebuju prokazovat svoji totožnost, neřídím motorové vozidlo, tak bych ten občanský průkaz mít u sebe nemusel. A těžko mě může někdo postihovat za to, že ho u sebe nemám. Říkám, ty současné technické možnosti policie jsou takové, že vás totožní víceméně přes svoje víceméně technické prostředky poměrně snadno, ale chce to tu součinnost, to znamená říct, kdo jsem, kdy jsem se narodil, kde bydlím, a pokračuju dál, protože víceméně to funguje. Takže říkám, je to spíš naopak, kdy musím mít ten občanský průkaz, to znamená tehdy, když budu muset doložit, že jsem ten, za koho se vydávám, to znamená s někým jednám, někam jdu, někde prostě budu něco chtít, jdu na sociálku, jdu na zdravotní pojišťovnu, jdu na finanční úřad, tam všude samozřejmě se budu prokazovat občanským průkazem, protože ten dotyčný úředník bude chtít se vědět, s kým se baví. Ve chvíli, kdy půjdu po ulici a budu se bavit s tím, že budu nakupovat nebo pojedu někam městskou dopravou, tak samozřejmě občanský průkaz mít nemusím. Ve chvíli, kdy pojedu na černo, chytne mě revizor, tak samozřejmě mám možnosti buď mu ukázat občanský průkaz, a když ho nemám, tak revizor na mě zavolá policii a ta si mě ztotožní. Takže zase o nic nepůjde, ale samozřejmě budu čekat na policii a aby víceméně ten správný černý pasažér byl postižen a nikoliv ten jehož jméno smyšlené, třeba bych tomu revizorovi řekl. Jo. Takže ani tramvají nemusím jet s občanským průkazem, ale pochopitelně má to svoje konsekvence.
Je dobrý ty doklady u sebe mít, když je u sebe nemám, většinou se nic neděje. Samozřejmě sednuli za volant, musí mít předepsané doklady, které jsou daný zákonem 361, to znamená to osvědčení, zelenou kartu, občanku a řidičák. Další dotaz. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane Skalický, hovořil jste o zbraní jako o prostředku sebeobrany a obrany zdraví a osobní integrity. Ale za jakých zákonných podmínek ji lze legitimně použít? Zákon je v tomto velmi strohý a od jednoho policejního důstojníka jsem na rozhovor o tomto tématu obdržel odpověď, že kde není žalobce, není soudce. Načež litera zákona ale říká, že život musí být ušetřen. Děkuji, Michal z Havlíčkova Brodu. Ne, život ušetřen být nemusí, život ušetřen být by měl, ale to by měl být taksi z našeho lidského pohledu, nikoli z hlediska zákona. Zákon říká akorát, že obrana nemůže být zcela zjevně nepřiměřená způsobu útoku. Zcela zjevně je prostě, jestliže nějaký drobný útok budu řešit střelnou zbraní, tak pochopitelně to je zcela zjevně nepřiměřené a tam bych byl postižen za to, že jsem, jak se říct, způsobil exces. Ale jinak bohatě stačí to, co říká trestní zákon o nutné obraně a krajní nouzi, tam je to víceméně definováno. Nevím, co k tomu říct jako dál, nicméně pochopitelně kam ve chvíli, kdy k tomu dojde, je potřeba to řešit. Je to řešit tak, aby víceméně člověk nevypovídal něco, co by vypovídat neměl, to mám to z toho právníka. Říkám, poprosím ještě takovou doplňující otázku, ale krajní nouze, nutná obrana, trestní zákoník, nalezněte, přečtěte. A není to o tom, že život musí být ošetřen, je to o tom, že jsme lidi a měli bychom šetřit lidské životy. Pokud nám nejde o náš vlastní. Takhle, tam jde o to, aby ten útočník, když už třeba dejde k použití zbraně, tak aby ten útočník byl zastaven, ale ne zabit. Ano. Ono, ty zbraně samozřejmě mají zastavovací účinek a smrtící účinek. Může být, ten útočník může být zasažen tak, že bude pokračovat v útoku, nicméně je tak zraněn, že tomu zranění podlehne v průběhu 10, 20, 30 minut. A naopak, ten útočník může být zasažen tak, že je zastaven v tom útoku a přesto to zranění nebude příliš vážné. Ale to, říkám, to je na naráží zbraně, na tom, kam ho trefíte, na jeho konstituci, na spoustě hrozných věcí, které ani vy ve chvíli, kdy tu obranu realizujete, nejste schopen posoudit. Jistě. Máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Petr v Plzně, zdravím, pánové. Příjemný večer. Mám dvě věci, vezmu to hrozně rychle. První, myslím si, že vyklízení měkkých cílů, takový ty silvestrovské oslavy na veřejnosti a tak dále, tak je to skutečně ústup z boje bez boje. Tak. Ano, to jsme se shodli. Druhá věc je, jak je řešena hrozba střelnou zbraní. Protože to je v podstatě nejmírnější způsob obrany. Ano. Máte pravdu, v současné době policie víceméně použití silné zbraně, nebo za použití silné zbraně považuje to, když padne výstřel. To znamená, nenutí vás hlásit policii událost, kdy někomu pohrozíte střelnou zbraní. Přestože to policie se na to dívá takto, tak já ve chvíli, kdy bych hrozil někomu střelnou zbraní, tak tu událost okamžitě hlásím na linku 158 a jdu o tom na nejbližší oddělení sepsat protokol, protože by se mi mohlo stát, že ten parchant, kterému jsem pohrozil střelnou zbraní, aby mě neoloupoval, nekradl, neobtěžoval moji ženu, moje děti a podobné věci, tak si bude stěžovat, že jsem na něj vytáhl střelnou zbraň. A budu já ten, kdo bude prověřován za to, zda tu zbraň vytáhl oprávněně, či jsem ho nechtěl oloupit nebo něco podobného. Protože pochopitelně ve chvíli, kdy já jsem obětí útoku, tak se obecně počítá, prostě obecně se bere za to, že jsem ten, kdo si bude stěžovat. Ve chvíli, kdy si stěžovat já nebudu, tak samozřejmě ta policie nabide prvotního dojmu, že jsem měl důvod si nestěžovat, to znamená, že na tom případném obvinění ze strany toho parchanta něco je a budu mít problém. Takže policie říká, že použití střelné zbraně se rovná výstřelu, lhostejnost na varovnému nebo
skutečně vystřelému na obranu proti tomu útočníkovi. A já tvrdím, že vytáhnuli střelnou zbraň, ač nepadne výstřel, oznamuju to policii jako použití zbraně. No, no, děkujeme, za, děkujeme za radu. Taky, děkuji, na shledanou. Tak já bych tady měl ještě jednu, jeden dotaz, protože ale to ani není dotaz, jenom paní Ema tady upřesňuje dobrý večer, jen k jednomu telefonátu o zbraní až nakonec. Pán zmínil na začátku inkluzi, ale inkluze neznamená slušní lidé na škole. Ono to tak vyznělo, paní Emo, ale pan Pepa ze severu má s inkluzí veliké neblahé zkušenosti, protože má děti školou povinné, jenom to bylo trošku nešťastně řečeno. On to bral jako, že nám tady hrozí ta inkluze, která zabraňuje tomu, nebo stěžuje tu výuku těch dětí. Celý vzdělávací proces. Tak, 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 tak. Tak mám tady poslední dotaz, a úplně poslední. Dobrý večer, pánové. Jak to je s výstřelem plynovou zbraní, když budu napaden? Počítá se to jako útok nebo jako obrana střelnou zbraní, anebo nikoliv, když nepotřebují na plynové pistole zbrojní průkaz? Expanzní zbraň, takzvaná plynovka, je zbraní kategorie D podle zákona 119, to znamená, patří pod ten zákon o zbraních a ten její držitel je tímto zákonem vázán a je vázán tím pádem i tím ustanovením, které říká, že použití zbraně je povinné hlásit policii České republiky. To znamená, i když vystřelí z expanzní zbraně, která nevystřeluje žádnou kulku, ne žádnou střelu, ať to bude náboj čistě poplašní, nebo to znamená čistě, čistě expanzní, to znamená, udělá to jenom hluk, nebo ať to bude nějaká dráždivá látka, která se z toho vystřeluje, tak je povinen tuto uskutečnění tohoto výstřelu oznámit policii České republiky, ale samozřejmě zase tomu tazateli doporučuji, ve chvíli, kdy na někoho namíříte expanzní zbraň, tak, a máte proto samozřejmě důvod, neděláte to z darebáctví, což doufám, že nikdo z nás nedělá, tak to oznamujte policii České republiky, protože v opačném případě vám hrozí, že ten darebák si bude stěžovat, že jste na něj vytáhl zbraň a samozřejmě zapomene se té policii zmínit, že předtím uvásil peněženku. Jistě, ano. Ano. Takže, pane Skalický, děkujem za velmi potřebné a dobré rady, abychom se věděli, jak se máme chovat. Děkuji vám za váš čas i za velmi zajímavé povídání a na závěr našeho pořadu bych vám chtěl popřát v tomto roce, ať se vám daří v osobním i pracovním životě a abyste to neměl od nás tak příjemné, tak vás budu vyhrožovat, že vás opět za nějaký čas na bezpečnostní téma zavolám a budu vás nutit, abyste nám vystoupil v rádiu. Já se budu moc těšit, děkuji vám i posluchačům a dobrou noc. My taky děkujeme moc, dobrou noc a vážení přátelé, vám se, s vámi se taky loučím, přeji dobrou noc a teď si pustíme písničku takovou nějakou příjemnou, třeba Ivetu Bartošovou a Tři oříšky a já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a věřím, že se vám další pořady budou také líbit. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.